vykopli dveře a bez ohledu na riziko zachránili ženu z hořícího bytu. V momentě, kdy se nám ty dveře podařilo rozrazit, tak vlastně se na nás vyvalil dým kouře, takže jsme zaklekli na zem a po čtyřech jsme začali ten prostor prohledávat. V tom myslím, že si dal nějaký signál, že má osobu. Tu osobu čapl za nohu, ta se nehejbala a za nohy ji vlastně vytáhl ven a začínal dávat první pomoc. Tam jste nic neviděli, ani nemůžeš se nadechnout teda vlastně, že jo? Vždycky jsem si říkal, že přece vydržíš minutu v pohodě bez nebo na jedno nadechnutí, no. Ale ten adrenalin a všechno, jak jsi rozpumpovaný, tak prostě já jsem tam vlez a už jsem za 10 vteřin, jsem byl bez duchu, musel jsem se nadechnout, no. Takže jsem si tam dal, vyběhl jsem ven a pak jsem na chodbě začal zvracet, jako no. Pak jsem skončil v záchrance teda díky tomu. Dá se říct, že ten adrenalin vás tak pumpuje, že to je všechno tak to, že ty síly doopravdy ten dech nevydržíte a radši se vrátíte a vlastně lezete tam po čtyřech, protože i když byste si potřeboval přidejchnout, tak no. U té země toho, ten kyslík je jakoby, dá se říct, nejřičí, nejlepší pro vás. No a je, jako třeba je těžký jako odhadnout ty svoje síly, jakoby, jako víš, teď se ptám třeba blbě, protože jsem v tom nikdy nebyl v té situaci, ale jako co když jako tam jako si řekneš, já to už tě vydržím a najednou to třeba s tebou praští asi, že jo, nebo může se to asi stát. Ne? Je teda pravda, že potom jsme se bavili ještě s hasičema, tak taky třeba říká jako, že kroutěj hlavu a dívej se nám, že někdo do toho jdeme a proč jsme třeba na ně nepočkali, ale to už je asi ten takový ten... Taková ta sekunda toho rozhodnutí. No, jako... ten půl ten moment, že se snažíte pomoct zachránit a už neřešíte, jestli... Tu chvíli ty důsledky se nedomýšlej prostě, no.